Nazdar lidi, Jarka Broky. Krásný pondělí, dneska pondělí 9.11. Zítra máme svatýho Berouse. Jestli pak víte, co to je svatý Berous. To máme zítra 10. No a já, jelikož mám dneska krátkou šichtu, tak jsem jedla doma, mám odpolední 25, teď jsem tady na Lehovci. A říkala jsem si, že dneska už prostě nic jíst nebudu, protože doma jsem měla dobré jídlo. Měla jsem druhou půlku grilovaného kuřátka, co jsem měla upečenýho, takový ty paličky a ty hřbítky, jo. Uvařila jsem si brambůrek k tomu, ten jsem na másle odlistovala, hele, to bylo. Já jsem to kuře měla upečený s takovou paprikovou pikantní omáčkou, jo. Omáčku jsem vytvořila ze zeleniny. A fakticky dobrý, protože kuře stokrát jinak. Kuře s restovaným bramborem, absolutně špičkový pro moje dobře najezené. No ale jenomže, to by nebylo žádný povídání, že jo, my jsme si u toho něco nedali. A já jsem si říkala, že se prostě musím dneska odměnit, jo. Odměnit předem, já se odměňuju předem a mě ta práce šla pěkně od ruky tady jako na tramvaj. A hlavně taky z jednoho důvodu, protože mám dneska radost, protože mě čeká něco příjemného, o čem se dozvíte na konci tohoto videa. A ty konce jsem si dala, jo? Tak vidíte, já jsem byla v Liberských Lahůdkách a dala jsem si na Pavláku, jo? Na Pavláku jsou Liberské Lahůdky, tam je cukrárna. A já jsem si dala, hele, není takovýhle dobrý punčáček. A teda můžu vám říct, přátelé, tak tohleto miluju od svého dětství. Punčový řezy. Ty škarohlídové, který prostě by naznačovali na to, že jsem v práci a budu konzumovat alkoholický nějaký zákusek, tak omyl, omyl, přátelé. Tohle je absolutně bez alkoholu, ačkoliv to teda voní alkoholem. Tak v tom je jenom určitá rumová trest, nebo prostě ta punčová trest. A pokud by v tom byl nějaký alkohol, tak ze zákona je povinnost, aby se to označovalo na tom štítku v té cukrárně. Tudíž na štítku to nebylo, a kdyby jsem nadýchal potom, tak já bych mohla normální Liberský Lahůdky zažalovat, že to hrali alkohol a že to neuvedli na tom. Což ovšem oni si nelejsnou a je v tom prakticky rumová trest. Jednou jsem se bavila s jedním kolegou a ten to nemohl pochopit a říkal, že by to neriskoval, že by si tohleto v životě jako před prací nedal. No tak jako nevím. No tak, kouřil, jo, kouřil. Tak tohle je daleko zdravější, než prostě si dávat jedno cigáro za druhým. Nicméně, když takhle si dávám tyhle ty a konzumuji tyhle ty punčový řezy, tak velice si tam vzpomínám na své dětství, na své školní léta. Jo. Ale já jsem chodila do obědy, jo, do naší školní jídelny v Úvalský a máma mi jednou měsíčně dávala vždycky peníze na ty stravenky. To byly takový čtverhraný lístky, že jo, z tvrdého papíru to bylo většinou. To natrhalo, takhle jste tam šli, školu povinný to asi znáte, nebo já nevím, dneska už je to možná na nějaký čipový karty, dneska už to takhle vůbec není, jako to bývalo dřív. Hodilo se to do mističky, jo, a dali vám náši úplně nějaké, prostě. Tak. No a já jsem to vymýšlela tím způsobem, abych vyšetřila z toho peníze a vím, že nějak babička byla vždycky v pátek doma a vařila doma, takže já jsem se najedla v pohodě doma a já jsem si kupovala ty obědy jenom pondělí a čtvrtek, co jsem samozřejmě neřekla, no a to bylo za zapřenou. A vyšetřila jsem ty páteční lístečky, jo. Prostě jsem si řekla, že chci jenom pondělí a čtvrtek a oni mě to takhle podle toho dali a máma mě to ani nekontrolovala, že jo, ani to nenapadlo. Do určitý chvíle, jo? Protože já jsem měla nějak narozeniny, bylo to v dubnu a já jsem si řekla, že bych mohla, držte mi, já musím popojet. Teďko to střihnu. Střih? Ani jste to nezaregistrovali, že jo? Takže jsem ukončil. Jo, že bych mohla pozvat svoje kámoše, jako spolužáky, některý samozřejmě, že jo, takový ty vyvolený moje nejlepší, na punčový hody. A když jsem šla do školy, tak ráno jsem se stavila v cukrárně, protože jsme měli nějak, já nevím, až od 8 hodin, nějak později jsme měli, nebo jsme měli, ne, my jsme měli nějak tělocvik první 2 hodiny a když jsme šli potom, jako se přesouvali, tak já jsem utekla do cukrárny a koupila jsem snad 10 těch punčových řezů, to taky dřív stálo korunu 50, jo, prosím vás pěkně, ale bylo to pomalu velký, jako tohle stálo to korunu 50, ale zase kolik v té době, jako byla koruna 50, jo, to taky nebylo jako malý peníz.
No a vzal jsem to do školy, no a samozřejmě, že jsme to jedli, jo, jenomže jsme to začali jíst a už začala hodina. A chytla nás jedna neoblíbená učitelka, která na mě byla zasedlá, no a ona mě napsala poznámku, že navádím nějak spolužáky ke konzumaci alkoholických pokrmů, nějakou ptákovinu prostě napsala. Já jsem to pak musela teda doma mámě vysvětlovat. Tu zajímalo taky jako samozřejmě, že kde jsem na to vzala peníze, jo, a tohleto, no a pak jsem nějak prostě jako řekla to, že jsem teda jako si nekoupila obědy na pátky, no, a tím to pak prasklo, že jo, no. Ale já nevím, ale tehdy jsem stát z toho nějaký moc velký világoš nedostala, protože já jsem řekla, že to, že my vždycky, když máme narozeniny, tak něco přineseme a já jsem chtěla pozvat jako kámoše na punčový řezy, takže jsem ani nějak jako žádnej vlágu za to nedostala. Akorát, že potom jako jsem musela mámě ukazovat jako ty stravenky, že jsem si je koupila prostě všechny. Jestli na to máma na to určitě kouká. Jo, teďko, že to je taková poctivá sledovatelka YouTube kanálu Jirka Brouky, tak se na to určitě bude pamatovat. No, hele, teď já jsem vymýšlela různý eletrie a to o tom bude ještě řeč, jo, protože toho je, já jsem jako nebyla zase tak moc jako hodný děcko, jo, možná jsem si určitý věci suplovala právě tím zlobením, no, prostě ukázala prostě takovou tu mojí duši, jo, takovou tu raubejskou, jo, a možná jsem ve skutečnosti ani žádnou rabířku nebyla, se dívám tady na hodin, v kolik jedeme, ale máme ještě čas, že si můžeme povídat. No a zase na druhou stranu, jako bylo to všechno v mezích normálu, že jo, nedělal jsem žádný nějaký ty. No tak tohle to bylo prostě ten zážitek s tím punčákem, já to tady držím, já jsem si vůbec ještě nekousla. Je výborný. Napište mi, jestli máte rádi punčák. No a jak to dopadlo, já vím, že třeba máma nějak volala nebo psala té učitelce, napsala jí dopis, že to v tom není žádný alkohol a že co má něco proti jako dortům nebo něco takového. Jo, ona, jo, takhle. Má ta učitelka napsala mámě, že aby mě dávali, aby dbali na moji zdravou výživu nebo správnou výživu a dávali mě k tomu přiměřenou svačinu. Protože ona si, ta učitelka, sama myslela, že mi máma zabalila 10 punčáků. A tady to máš k svačině. Jo. No, takže se takhle nějak vysvětlilo. No bylo to tak, no. Hele, byl v tom dobrý záměr, jo? No tak jsem si zase trošku jako špohla u těch kámošů, že jo? Protože punčáky, já jsem vždycky něco jako vymyslel jako ve škole. O tom si budeme ještě vyprávět, o těch našich alotrejích. Dokonce bych byla ráda, kdyby třeba někdo z těch spolužáků třeba taky promluvil do videa, jo? Protože to je určitě bychom se všichni dobře pobavili, jo? Ještě si pamatuju, člověče, jednou, když se bavíme o tom alkoholu, tak já jsem nikdy nebyl jako, ale tak fakt je, že třeba naši měli jako nějakou oslavu nebo tohleto, tak se tam sešli ty dospělí, tak já jsem se tam přichomejtla taky, že jo, tak oni znáte to, ty dospělí, jako dej si tady, ochutnej, nějaký panáčka, tohleto, že jo, tohleto. I cigáro mě nabídli, ale jo, ale tohleto, a vidíte, jako nikdy jsem se nestala kuřačkou, jo, už naopak teď už jsem 2,5 roku neměla cigáro v puse. A já jsem se to ani nikdy nenaučila kouřit. To byla jenom spíš taková moje frajeřina. No a alkoholičkou taky ne. A to, že si dám občas nějakého panáka, tak to nepovažuju se. I když si třeba jako ten alkohol dám, takhle třeba vínečko před spaním, to nepovažuju se za alkoholičku, protože s tím nemám žádný problémy. Jo? Nemám to nikde v záznamech, nemám to nikde to, protože to jsou kolikrát hlavně těch hejtrů, jo, co mě hejtujou. Jakože jako furt chlastám a tohleto a že už se těší, až mě vyhodí z práce za to. Já si omyl, já si vždycky dávám na to majzla, na tyhle ty věci, protože třeba například mám na to takovou svoji tabulku tady v hlavě, že třeba když jdu ve 4 hodiny ráno do práce, tak 6 večer už si žádný pivo nedám. No panáka už vůbec ne. Jo, už vůbec ne. No a k těm pomůvám, řeči, nevím, jestli to byla ta samá učitelka, ale to ona byla mě zasedlá, ona prostě jako, nevím, jestli neměla ráda naše, nebo to. Už si pamatuju jednu takovou story, to byla pomluva, teda to se jí máma rozčílila. Když mě bylo 15 let, to bylo nějak v 9. třídě, jo, 20, ještě mám 6 minut. To bylo nějak v 9. třídě, čověče, a už to bylo teda před koncem, že jo, ty základky. Byla plesová sezóna a
Máma usoudila i s tátou samozřejmě, že to, že už by bylo na čase, aby mě taky jako nějak trošku jako uváděli do společnosti. Tak já jsem v těch 15 letech, a to mě snad nebylo ani ještě 15, to bylo 14, tak jsem šla s našima na ples. Jo, do naší uvalský sokolovny na ples, hele. Pořídila, máma mě koupila na, takový sako, jo, kalhoty, prostě kravatu jsem měla svojí první, hele, no já se tvářila důležitě, já nevím, vy mladý, jo, jestli tohle to třeba jako vaši vás taky třeba, to mě napište schválně, jestli se šli třeba ve 14 letech s vašima, s rodičima, jestli se šli na ples, já se šla normálně ve 14 letech na ples a teď oni naši měli takovou tu svoji partu, že jo, těch lidí, co jako chodili. Já vím, že si pamatuju dokonce, že tam mě máma naučila polku. Jo, takže já když jsem šla pak v 16 letech do tanečních, tak já už normálně tyhle ty polku a valčíka, já to normálně jako frkala, ale jo, mě to nemusela ani učit. Jo, takže to bylo poprvé, kdy jsem jako si zatancovala na plese jako polku. To jsem se vůbec nestyděla. Jo, a připadal jsem si strašně důležitě, jako takové, jako že dospělé, jo, a to je ono právě, no. Tenhle ten přístup mých rodičů se mi velmi líbil, jo, tenhle ten liberální. A pozor, samozřejmě, že jsem tam pila nějakou kolu, nebo limonádu, nebo něco, no, tak zase ty dospělí, že jo, hele, tak pojď, ochutnej tohleto. A všimla si to tam, člověče, ta nějaká ta učitelka, protože on to byl dokonce, myslím, ples srpš, hele, jako združení rodičů a přátel školy. A ona potom o mě rozhlašovala, že jsem byla, že mě rodiče napájili alkoholem a že jsem tam ožrala, se válela pod stolem a že tohleto, no člověče, ona snad to chtěla i na nějakou tu sociálku nebo tohleto, no a to se teda máma ostře proti tomu ohradila, ta dokonce snad i přišla do školy a normálně tam vynadala nebo zase psala nějaký dopisy řediteli, že co to jsou za pomluvy tohleto a že jsem tam byla v dopravodu rodičů, jo, a že to, no, tak se to takhle vřešilo a takovýhle věci. No, to jsme se takhle odbočili tady od tohleto punčáku, takže já vždycky, když si dám punčák, tak zapomínám prostě na své dětství, protože to k tomu patřilo. A příště se třeba budeme bavit třeba o kouření. No, jsme chodili s klukama maslukovejma kouřit do lesa. Jo, vždycky byly nějaký cigáry, jsem se bral a dědovi, že jo, takový ty astry. Filtrem. Hele, musíme jet. Ukážu vám svůj 25. Víte, co mě nám máte napsat? Jestli máte rádi punčový řezy, jo, a jestli vás taky vaši jako rodiče vzali ve 14 letech na ples. Počkej. Než by to vysprdělo, ale máme chodit s rouškou. Tak, tady mám 25. A vy uživíte krásný pondělí. Jo, počkej. A vy se teď konečně zajímáte, jako, co bylo, co jsem vám slíbila, že vám řeknu na konci videa, co mě čeká jako příjemného. No jasný, že jo. Já mám dneska krátkou šichtu, jo. A zítra mám volničko. Tramvaj huš, huš, huš. A se s tím zítra jezdí někdo jiný. Čau, Jarka Vrky.